Krásný den vám všem. Chtěla bych vás přivítat u svého prvního videa, ve kterém vám povím o tom, jak jsem se dostala k pletení. K pletení jsem se dostala zřejmě podobně jako většina z vás. Aspoň to teda předpokládám. Základy mě naučila mamka, když jsem byla ještě docela malá. A vlastně mi ukázala jen, jak nahazovat očka a plést řadu hladce. Asi si myslím, že mě to moc nebavilo, ale zřejmě to bylo i tím, že mi to moc nešlo. Pamatuju si, že jsem pletla tak, že jsem náhodně přidávala oka, takže se mi pletenina pořád rozšiřovala. To se mi hodně zapsalo do paměti. Nebylo to vůbec rovné, nebylo to vůbec úhledné a pěkné, jak jsem asi chtěla. Určitě jsem pletla na takových těch těžkých rovných jehlicích a asi ne ani s moc tlustou přízí. A to si myslím, že je pro začátečníky lepší. Vzít si vlastně na pomoc právě tu tlustější přízi a rozhodně lepší jehlice. Pletení mě vlastně pak začalo zajímat až po dost letech, když už jsem byla na vysoké a byli jsme tehdy s Jirkou na Erasmu v Itálii. A protože jsme měli v té době docela dost volného času, tak jsme se hodně procházeli po městě, chodili do muzeí, galerií, do kostelů, ale i po obchodech a narazili jsme na obchod na náměstí u kostela San Lorenzo a tam je taková galantérie. Předpokládám, že tam bude doteď, protože jsme ji viděli i loni a tam jsem si koupila některé z prvních klubíček, vlastně prvních klubíček v mém dospělém věku, když jsem se teda začínala znovu učit plést. Nebo spíš jsem začala úplně plést od začátku, protože jsem si prakticky nic nepamatovala. Ale myslím si, že to nahození, to jsem teda v paměti měla. No a samozřejmě jsem se učila plést podle internetu, protože kdo jiný by mě to měl v té Itálii učit. Ale bylo to ještě docela dávno. Zní to blbě, ale kolem roku 2015 těch videí a hlavně na YouTube opravdu moc nebylo. Možná jsem taky špatně hledala, neznala jsem ty pletací slovíčka v angličtině, takže jsem hledala asi i česky, což už teďka taky moc nedělám, hledám primárně v angličtině, ale zřejmě i proto jsem nemohla nic moc najít. Jasně, že jsem něco našla, ale s tím, co je dostupné teďka, se to teda, myslím, vůbec nedá srovnávat. No a protože jsme byli ve Florencii, což jsem teda zapomněla zmínit, jak si teďka uvědomuju, tak jsem se rozhodla, že jako jeden z prvních pokusů upletu fialovou šálu, protože Florencie má fialové barvy. No a protože jsem nechtěla jenom jednobarevnou, tak jsem se rozhodla pro šálu proužkovanou. A pletla jsem jí z takové světlejší lila barvy a tmavší fialové. Nevím, jestli jsem se nedívala na žádné rady online, nebo jsem nad tím nepřemýšlela, nebo nevím co, ale začala jsem plést ty proužky a pletla jsem je tak, že jsem po každých těch asi 4, možná 6 řadách vroubkového vzoru tu přísi prostě ustřihla a pletla zase z té další a tak. No, takže jsem samozřejmě na konci skončila s šálou, která měla asi 1 milion nitek za pošití, což je doteď moje úplně nejméně oblíbená činnost na pletení, takže si myslím, že to na konci muselo vypadat fakt úžasně. Zapošívat konce to mě opravdu nebaví. Zároveň ten vroubkový vzor nemá úplně elegantní ta krajová oka, takže ta šála prostě nějak moc krásně nevypadala. Z výsledku jsem teda rozhodně nebyla nadšená, že můj milý chudák Jirka ji asi chvíli možná i nosil, ale na okrasu teda rozhodně nebyla. No a myslím si, že jako důkaz slouží to, že ta šála prostě vůbec nebyla tak krásný výtvor, že jsem si ji ani nevyfotila. A teďka je zřejmě někde ztracená, anebo už vyhozená. Takže můj úplně první pletací pokus dospělého věku zůstane teda pouze v mých vzpomínkách. A teďka tady takhle ve vzpomínkách podcastu, nebo spíš mého YouTube kanálu. Z téhle zkušenosti mi teda ale vyplývá, že pletení rozhodně není činnost, s jejíž znalostí se člověk narodí. Je potřeba docela dost odhodlání a trpělivosti, aby se člověk propletl těmi začátky a zvykl si na ten nový pohyb rukou, který se vlastně nepodobá moc ničemu jinému, kromě
pletení a háčkování. Samozřejmě je fajn, pokud se rozhodne naučit plést člověk, který má zkušenosti s jinými ručními pracemi a ví, že to prostě není za 5 minut hotové. To ani omylem, ale pokud se plést opravdu chcete naučit, tak si myslím, že se to prostě dá zvládnout. Každopádně se teda budete muset připravit na to, že šálu prostě neupletete asi ani na jedno posezení. Možná by se dala uplést nějaká tlustší čepice nebo nákrčník, ale pletení takovou tu opravdu hodně tlustou přízí je zase něco, co já jsem zatím vůbec nezkoušela a nejsem si jistá, jestli je to úplně ideální jak naučení. Slychávám taky názory, že je vlastně snazší naučit se háčkovat. Vlastně máte několik možností. A buď se na začátku můžete obrnit trochu trpělivosti a klidu a prostě zkoušet plést, anebo zkusit ze začátku to háčkování, zvyknout si na to, jak se dělají očka, jak se vlastně vytváří pletenina, háčkovaná látka z příze a jak se pracuje podle vzoru, protože jo, já teda musím říct, že jsem ten člověk, co opravdu docela dost plete podle návodu, ale už se teda začínám i učit jen podle svých zkušeností a vymýšlet něco vlastního. S háčkováním teda ale každopádně moc zkušeností nemám. Vždycky jsem zkoušela uháčkovat jenom nějaké zvířátko, protože to se mi líbí, nebo jsou to taky jako docela fajn dárky, ale ani tak jich nemám moc za sebou. Vlastně teďka nemám ani jedno nějaké háčkované zvířátko, které bych si nechala jako pro sebe, ale rozhodně vím, že mi to šlo hodně pomalu oproti tomu, jak vídám online, že někdo zvládne háčkovat té rychlostí blesku, tak to rozhodně není můj případ. Já to mám teda podobně i s pletením. Já jsem hodně pomalá pletařka, nemyslím si, že by to bylo moc na škodu, protože nemám kam spěchat. Sice když prodávám ručně barvená klubíčka, tak jsem moc ráda, když si můžu vyzkoušet každou přízi, abych pak věděla, co o ní napsat, jak mám ji doporučit a tak. Ale pletení pořád neberu jako nějakou práci. Taky jsem se teda hned ze začátku naučila plést podle anglických návodů. To znamená, že jsem všechny ty pletací návody, co jsem našla, začala plést už rovnou v angličtině. A nepřekládala jsem si žádné zkratky. To jsem vlastně, musím říct, to jsem udělala jednou. Že jsem si opravdu našla návod, který byl v angličtině. Byl na takovou lístečkovou krajkovou šálu, kterou jsem našla zadarmo na internetu. Vlastně je to obyčejná šála, obdélník dlouhý a opakující se vzor těch lístečků. Jako fakt krásná, myslím si, že bych si ji klidně ještě teďka zase chtěla uplést. Každopádně šlo o to, že všechny ty zkrátky a ty jednotlivá oka jsem si přepsala z angličtiny do češtiny ručně na papír. A dokonce jsem absolutně nebyla z toho podívat se na rozkres anebo chtít se nějak naučit pochopit, jak fungují rozkresy při pletení krajkových nebo copánkových vzorů. Což je strašně vtipné, protože teďka úplně nejradši pletu podle rozkresu. No a dopadlo to ale samozřejmě tak, že jsem tu šálu doteď nedopletla. Protože, jak jsem říkala, ta příse, ze které jsem začala plést, se mi úplně až tak moc nelíbí. Takže mi vlastně není líto, že ta šála leží někde zahrabaná v košíku a já se k ní doteď nevrátila. No a tohle bylo tak všechno v roce 2015, což už je teda skoro 9 let. Takže by se mohlo zdát, že od té doby už mám napletenou spoustu výrobků a svetrů. A prakticky celá moje šatní skříň oplývá pouze mými vlastními pletenými výrobky. No, jako pravda to není. Je pravda, že teda většinu oblečení, co nosím, je mojí výroby, takže svetry mám opravdu jenom svoje pletené, šaty, co jsem si šila ve většině, sukně taky, ale mám i nějaké oblečení ze sekáče nebo z outletu. Jenomže opravdu od té doby, co jsem se naučila plést a šít, tak si nové oblečení vůbec nekupuju. Bohužel mi nezůstal žádný výrobek ani z další příze, kterou jsem si tehdy na Erasmu ve Florencii koupila. A to jsem si koupila opravdu první vlněnou přízi. Bylo to teda v jiném obchodě, v centru města, a bylo to poblíž nemocnice.
A já teda nevím, jestli tam ten obchod ještě pořád funguje, protože jsme se tam loni, když jsme byli na dovolené v Itálii, nestihli podívat. Ale pamatuju si, že tam ty příze měli fakt velký výběr a že tam měli úplně takový nějaký zvláštní velký nabíječ, odvíječ, klubíčkovač a buď, že tam ty příze namotávali teda do klubíček na prodej, anebo možná z těch přáden, co tam prodávali, přemotali zákazníkům rovnou do klubíček. To už si moc nepamatuju, protože jsem vlastně ani netušila, co to může být za zařízení. Ale pamatuju si, že něco takového tam rozhodně měli. A taky si pamatuju, že tam určitě neměli jenom italskou přízi, protože jsem se dívala na nějaké etikety a bylo tam napsáno, že je to z Irska. A byla to vlněná klubíčka a byla hezká. Vím, že tam bylo spoustu barev, různé odstíny, modré, růžové, fialové. A myslím si, že jedno klubíčko v té době mohlo stát tak 4-5 euro, což už se mi teda tehdy stálo na klubíčko opravdu hodně. A tak jsem si vybrala tu nejlevnější vlněnou přízi, co tam měli. A byla taková docela kousavá, šedivá a byla teda v přadenu a byla docela tlustá. No a protože jsem si koupila přízi v přadenu a ještě jsem moc nevěděla, jak ji vlastně odvíjet, tak jsme měli doma vlastně takovou úplně první pletací hádku. A hádali jsme se o to vlastně, jestli mi Jirka pomůže nebo nepomůže to přadenko přemotat. No jakože u něj se to moc nesetkalo s ohlasem a vlastně mi říkal, že si to mám přemotat tak, jak to bylo v pohádce o Kocourovi Mikešovi. Nevím, jak to dopadlo, ale byla tam nějaká koza a asi to nedopadlo moc dobře pro tu stařinku, co si přemotávala to klubíčko. Nejsem si jistá, jestli to Jirka říkal úplně přesně těmito slovy, ale myslím si, že mi to tak dost utkvělo v paměti, že je to docela dost možné. Nakonec jsem si tu klubičku nějak sama přemotala, asi za pomocí židle a z téhle příze jsem nakonec uháčkovala čepici, anebo možná 2. Každopádně vím, že jedna z nich dopadla tak, že ji potom později mamka vyprala v pračce a vznikl z ní takový malý, drobný, šišatý útvar, takže čepice se taky nezachovala. Nevím, jestli mi zbylo ještě trochu té příze, možná ji mám v nějakém košíku na půdě a možná bych ji našla, ale rozhodně z ní nemám žádný pamětihodný výrobek. No a potom jsme se vrátili do Česka a s pletením jsem zas až tak moc nepokračovala. Dodělávali jsme věci do školy, bylo léto, to je hlavní věc, kdy prostě opravdu moje pletací nálada dost mizí. Vím ale, že jsem potom plést zkoušela, když jsem nějaký čas bydlela u tety v Praze a zřejmě to bylo i proto, že jsem tam neměla skoro žádný internet. Takže ano, k pletení mě dovedlo i to, že jsem se možná moc nudila bez internetu u tety. Rozhodně si pamatuju, že jsem si šla koupit knížku o pletení do obchodu místo toho, abych hledala pletací návody online. A paradoxně jsem si koupila knížku o pletených ponožkách, což je zvláštní, protože já ponožky opravdu nemám ráda. Ne nějak, že by mi vadily ponožky, ale nemám je ráda, když je musím mít na nohách, obzvláště teda doma. To nesnesu vůbec. Ale i tak jsem si říkala, tehdy jsem si asi říkala, že se možná z těch knížek, co jsem si koupila, naučím nějaké ty základní techniky, jako ubírání, přidávání ok, tvarování a tak. A protože nejsem právě ten fanoušek těch ponožek, tak jsem se rozhodla, že ty ponožky budu plést zase pro Jirku. Říkám zase, protože ta šála vlastně taky měla být pro něj a ta čepice taky. No, musím říct, že od té doby už se ty moje pletené dárky pro něj opravdu zlepšily a už je snad konečně i rád nosí. No, dokonce jsem si tehdy vybrala ponožky, které měly vyplétaný vzor. Nebyl to teda vzor, který je vyplétaný norským stylem, ale mělo to být tež žakárové vyplétání. Což je vlastně vyplétání, které se vzhledově norským vzorům podobá, ale teďka jsem zjistila, že je tam ten rozdíl v tom, že u toho žakárového vyplétání se ta příze, nebo se ta barevnost té příze mění jenom snímáním ok. Je to údajně snazší metoda. Samozřejmě se mi stala klasická začátečnická chyba, která se stane při pletení do kruhu a při pletení menších obvodů. Myslím si, že tehdy jsem to pletla na klasických ponožkových jehlicích, takže
jsem asi je víc utahovala a samozřejmě vrchní část ponožky byla tak úzká, že se tím vůbec nedala protáhnout noha, takže jsem musela začít zase od začátku. A na ty ponožky vím, že jsem rozhodně koupila nějakou docela levnou a dostupnou akrylovou přízi, takže jsem to určitě nerozpletala a začala zase od začátku. Takže možná ještě někde pochybuju, ale možná bych někde našla nějaký ustřížený kousíček, se kterým jsem se párala několik hodin a pak to vlastně bylo úplně k ničemu. Vím, že ta příze byla z prodejny Kohinoru v Praze a říkám, rozhodně v ní nebyl ani kousek vlny. Tím jsem si docela jistá. Tohle mohlo být až tak v roce 2016, asi o rok později, co jsem se jakože rozhodla, že se naučím plést a vím, že teda to měl být asi vánoční dárek, no tak nevím, jak to dopadlo, rozhodně jsem nestihla uplést nikomu nic dalšího, nebo vlastně ne, teďka se pletu. Stihla jsem uplést ještě šálu a ta šála byla pro mého nejmladšího bratra a byla to nebelvírská šála. Jo, ještě jsem teda zapomněla o těch krásných ponožkách říct to, že jsem je teda opravdu dopletla jsem celý pár. Teďka si ještě uvědomuju, že jsem vlastně pletla hladce za zadní nic, takže vlastně všechna oka byla přetočená, takže jsou víc výrazné a ta pletenina není tak úhledná, jak by mohla být. Zároveň ta pletenina není ani tak úhledná, jak by mohla být protože ta akrylová příze přece jenom po tom vyprání se tak nevypne a neuhladí jako příze vlněná. Každopádně ty ponožky se prakticky po pár dnech prodřely na palci a myslím si, že i na patě. Teďka ty ponožky budou mít někde zahrabané na spodku skříně a nevím, čekají, co se s nima stane, jestli je využiju možná na nějakou fotku, abych ukázala, jak jsem začínala s pletením. A že se prostě, když člověk chce, tak se to prostě dá naučit. No ale zpátky k té nebelvírské šále. No, myslím si, že asi tušíte, jak to dopadlo. Aspoň teda vy, co musíte mít za sebou aspoň jednu šálu, kterou jste pletli hladce na líci a obrace na rubu a potom se vám celá strašně moc rolovala. A to se mi přesně stalo i s tou šálou, co jsem pletla tomu nejmladšímu bratrovi. A byla to fakt krásná příze. Samozřejmě taky umělá, ale o to víc si teda myslím, že tam bylo patrné to její zkroucení, protože ta příze ani po vyprání vůbec nezměnila tvar. Taky netuším, kde tahle ta šála skončila, ale vím, že byla prakticky nenositelná, ale mám ji na fotce. Mám ji na fotce, protože jsem tehdy ještě vyráběla Harry Potterovské hůlky a ty dopadly hezky, takže jsem to tak nějak hezky vyfotila zároveň a společně a takhle to vypadlo. No a pak vím, že jsem si rozhodně dala zase nějakou delší pauzu od pletení, státnice a psaní práce a tak. Na pletení nebyl prostor, i když teďka jsem se dočetla, že pletení a učení se při pletení, teda poslechem, zvyšuje schopnost zapamatovat si informace. Každopádně jsem začala plést, když jsme byli v Ostravě o vánočních trzích na náměstí ve Stáncích jako historická řemesla. To jsem pomáhala projektu mojí kamarádky a spolužačky a byla jsem tehdy hlavně ve stánku, který měl prezentovat zpracování vlny. A byl tam tkalcovský stav a nějaké pletené výrobky. Většina věcí tam byla samozřejmě jenom na ukázku, protože to naštěstí nemusel být prodejní stánek, ale stánek řemeslný. Byla opravdu zima a i tak se tam toho moc nedalo dělat, ale přesto jsem se rozhodla, že se aspoň zabavím tím pletením, když mi teda docela dost mrzly ruce, to si pamatuju. Myslím si, že to už bylo v té době, co jsem objevila blog vlněných sester. Tam jsem se dočetla o přízích od Drops. Tak jsem si našla e-shop a nakoupila jsem tehdy opravdu vlněná klubíčka a nějaké jehlice. Taky už jsem se naučila plést podle návodu a myslím si, že jsem taky ze začátku ještě studovala návody od Drops. No a co vám budu říkat, jako ze začátku jsem měla taková veliká očekávání od toho pletení.
A dokonce jsem tam slíbila i sousedním prodejcům, že jim upletu něco na zakázku. Jako tehdy, musím říct, že jsem byla docela odvážná. A upletla jsem asi 2 čepice a nějaké návleky a dokonce jsem slíbila i ponožky, ale to už jsem prostě nedala. Jako samozřejmě absolutně jsem nebyla schopná stíhat, protože když jsem začínala plést, tak jsem jako absolutně neměla představu a ponětí, kolik času mi to zabere. A myslela jsem si, že když to bude ze silnější příze a bude to teda ten jednoduchý, prostě hladký vzor, tak to bude rychlejší. A ano, když to porovnám teďka třeba, když pletu s ponožkovou přízí nebo jakoukoliv ještě tenčí přízí, tak jo, měla jsem ty projekty docela dobře promyšlené, ale prostě moje časové odhady byly absolutně mimo. Ještě navíc, když si spočítám to, že jsem to pletla třeba v té zimě, když máte studené ruce, prostě pletete pomalej. A jo, bylo to taky naposledy, co jsem pletla něco ručně na zakázku. Takže myslím si, že klasická začátečnická chyba, co si myslel začátečník, že to bude v pohodě, ale prostě plést na zakázku ručně je opravdu náročná věc a nejsem si jistá, jestli bych se k tomu ještě někdy chtěla vrátit. Plést dárky, jo, to je úplně něco jiného. Plést na zakázku ručně, ale strašně nevděčná činnost. Obzvlášť teda, když si pamatuju, že jsem v té době zkoušela háčkovat nějaké postavičky, ty teda nakonec skončily jako dárky pro mého bratra. A pamatuju si, že můj děda, ten se tehdy na to tak díval a říkal, no tak to je tady hezký panáček, tak 100 korun bych za něj dal. Takže je docela fajn mít někdy zkušenosti s tím, sedět na tom stánku na trhu, protože na tom stánku jsme měli výrobky od jedné paní, která prodávala ponožky a ty ponožky byly z příze z jejich ovcí. Bylo to ručně předené, přírodně barvené, samozřejmě upletené a myslím si, že jeden pár stál, možná ještě bych to přepálila, kdybych řekla, že 500 a prakticky si to nebylo nikdo ochoten koupit a všem to přišlo moc. Když to tam teda bylo napsané, jakým způsobem je to vyrobeno a tak. Ještě pak mám takovou na závěr jednu zajímavou příhodu, když jsem zkoušela jít koupit vlněné klubíčko do obchodu v Olomouci. Ptala jsem se paní prodavačky, jestli tam mají přízy, ve které je opravdu ta ovčí vlna. Tak se na mě tak zvláštně podívala, že asi o to lidi moc nemývají zájem v té době. Takže mi tam ukázala nějakou ponožkovou přízi, která teda nevypadala moc lákavě, protože já moc nemám ráda takové ty výrazné přechody těch samovzorovacích přízí a možná to klubíčko mohlo mít tak 20% vlny. Od té doby, co jsem si vlastně nakoupila ty příze od Drops a začala nakupovat klubíčka online, tak už si myslím, že jsem nikdy nepletla z ničeho jiného než z klubíček, které jsou z přírodních materiálů. Děkuji vám moc, že jste se dodívali na tohle celé video. A jako poděkování mám pro vás malou soutěž. Budete moct vyhrát e-book Sydney Summer Knits od polské designérky Mařeny Koláček a já k tomu e-booku přidám ještě poukázku na nákup na 1000 korun na mojem e-shopu. Soutěž bude probíhat tady na YouTube v komentářích a budu po vás chtít, abyste mi napsali, jak jste se dostali k pletení a dali mi odběr tady tohoto kanálu. Soutěž bude probíhat do 30. června a 1. července vylosuju jednoho výherce. Soutěž bude omezená jenom na sledující z Česka a ze Slovenska. 1. července, kdy bude losování, zároveň na e-shopu zveřejním i novou kolekci letních pletacích přízí, takže budete moct vyhrát poukaz na nákup pimy bavlny, bambusu s selnem anebo třeba na tencel. To ale neznamená, že si nebudete moct vybrat klubíčka z dřívějších kolekcí. Doufám, že jsem řekla všechno, co bylo potřeba. Když tak tady ještě je shrnutí všech pravidel téhleté soutěže. A já vám moc děkuju za zhlédnutí a budu se těšit příště. Mějte se hezky.